Takže jdeme právě s sportistima. Takže zdravím všechny lidi, já jsem Lukáš a dneska jsem jdeme se sportistima. Doufám, že se vám video bude líbit, dejte like, pokud chcete další díl z jízdy autobusem, tak klidně mi napište do komentáře. Takže také informace, tam vzadu nejsou funkční semafory, takže pravo tu auto, to je Penny, takže už se sportisima. To zmrzlinářství. Tam půjdem k semaforu. Tam to teď tak přiblížím. Vidíte? No, měl by jsem to trochu vrátit. Máčknem to. No, na první straně je tlačítko z Prahy. To už snad už víte. Jsou jináčí semafor, nejsou úplně stejný, ale taky cuchají. Takže kliknem.